Kurva, to bolí. Piča, to mám zaprskaný monitor, vole. Krvavou petinu, piča. Já to můžu mrdat. Hej, počkej, ty spíš furt z bráchu v pokoji? Wow. Piča, už se tam utekl, on už šel spát, vole. Řekl, že ho bolí hlava z těch našich sraček, vole. Vy nemáte společný pokoj? Máme, piča, ale já spím pořád v biváku, kurva. Čumím na spolku a hraju oba. Nepotřebuju toho klid. To potřebuju klid, kurva. Jako v biváku u latry? Nebo u vás? Ne, u nás, vole. Protože já když, vole, hraju kompu, tak mě mamina nadává, že si tam s tou vědou rozmrdám a hážu tam se sklenkama a ze všecky. A přece, když jsem na tom gauči, tak je takový... Vzdálený, jo? Pohodlný. Počkej, a to hraješ na touchpadu? Pičo, to bolí! Hej, to hraješ na touchpadu, Rade? Je do prdele! Už já to už záchvat, to už vím. Já už nemůžu, ty kurvo! Piča, ty kurvy, doufám, že vám vyhoří modem. A mi ty potraví kupila. To tam tak trčí. Já Marko. Au. To je Marko, ty pičo. Ty vole. Au. Ale to už je fakt na infarkt. Ej, piča, time out, vole. Ještě pičo. Ve mně mě to prasklo. Praskla mi cévka na nohu. Ty pičo, konec, hoši, konec. Já na to seru, já jdu dom. Ty jsi doma, ty pičo. To je jedno. Já končím, ty pičo, to bolí, to půjde. Ty pičo, konec, hoši. Time out. Ty kráso. Piče, doufám, že se to nenahrává, vole. Ochu, to bylo nejvíc peklo prostě. Já úplně bečím. To říkáš, že jako někde uvidíte ještě, takže se zblázníte dvakrát Ty tolik. možná většíš, ty pičo, ale vytáčím 155, kurva. To jsou hasiči, ty vole. To jsou 150 hasiči. To nevadí, moc zmáct. A co se ti stalo, ty kurvo? Pičo, jak kdyby mě něco toto, vole, selhalo vevnitřku, pičo, já nevím. Bolí Co selhalo ti? Ty pičo, asi no. Já už nechci. Piča, já chci žít, vole, běžte do. Ne, to už ne. Už já z vás chytnu slepáka. Ty piča, mám už dva.
Mě už nabíhají infarktové stavy, vole. Už fakt konec, muži. Končíme to, rozchod. Chvilku ticho, ticho, ticho.